Čau lidi, já jsem Matej a tohle je Slovácko Insight. Pořad, ve kterém si ukážeme Slovácko zevnitř, takové, jaké doopravdy je. A dneska máme na pořadu dne moje nejoblíbenější město a zároveň srdce Slovácka, Uherské Hradiště. Tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. Jak se už Hradišťáci asi mohli všimnout, právě se nacházím na Masarykově náměstí. To je v Uherském Hradišti takové hlavní a dominantou tohoto náměstí je tento krásný barokní kostel. Ale taky se zde nachází spoustu dalších věcí, jako třeba kavárny, posezení, anebo tyhle ty úžasné zavlažovací věci, které mě v těchto letních dnech úplně zachraňují život. Další zastávku jsme se udělali v prostřední ulici, která spojuje Masarykovo náměstí s Mariánským. A zastavil jsem se tady, protože tady dělají úplně super odmrzku, přesně tamhle. V prostřední ulici se nachází taky věž, jak můžete vidět. Tady tahle budova teď dříve sloužila jako radnice. A když se na tu věž podíváte trošku z dálky, všimnete si, že je lehce vychýlená. Je to taková naše verze křivé věže v Pize. Tak, právě teď se nacházíme na Mariánském náměstí, to bývá takové méně vytížené. Je tady třeba morový sloup nebo vzadu kašna a další posazení. Kolem galerie jsme se dostali až k Moravě, což jim přivádí k tomu, že ano, máme tady Moravu a máme tady dokonce i Baťův kanál. A když jsme u té rodiny Baťů, když se podíváte někam tamhle, je tam rodný dům Jana Antonína Baťi, pojďme se tam podívat. Tak jo, jsme tady, v tomto domě se narodil Jan Antonín Baťa, má tady dokonce i svou sochu a my pokračujeme. Okolo té Moravy se dá udělat krásná procházka, která vás zavede až ke Kunovskému lesu, ale tam my teďka chodit nebudeme, máte tady pár prostřihů, my se musíme teď podívat ještě na druhou stranu Hradiště. Tak jo, jak můžete vidět, jsem zpátky na Masarykově náměstí a jsem tady kvůli tomu, že se tady různýma cestama nedostat na různé místa. Třeba tamhle je nádražní ulice, která vás zavede na vlakové nádraží, což je docela dobrá informace pro turisty. A taky tamhle je ulice Havlíčkova, která nás zavede zase trošku dál, tak pojďme se na to podívat. Další věc, co bych vám tady chtěl ukázat, je budova staré věznice. Půlka této budovy je opravená a dneska tam sídlí umělecká škola. Druhá půlka zůstává v původním stavu. Tahle věznice byla používána hlavně nacisty a potom i komunisty pro zavírání politických vězňů. Tak jo, přešli jsme cestu a dostali jsme se ke kinu Hvězda. Kino Hvězda je velice zajímavě postavené, to je téma na samostatné video, ale hlavní jako zajímavost na tomhle kinu je to, že jeho sál funguje taky jako atomový kryt. Tak jo, právě teď se nacházíme v parku, nachází se tady třeba Slovácké muzeum, Slovácká bůda nebo třeba velké dětské hřiště a vlastně tady bývá centrum letní filmové školy. Taky se park nachází kousek od fotbalového stadionu.
Tak jo, právě jsme došli k akvaparku, který je docela velký, je tam několik bazénů, dva tobogány, takže třeba s rodinou se sem určitě vyplatí zajít, ale pozor, od 2. do 8. září bude zavřen. Za akvaparkem se nachází skate park a ti, co si chcou udělat trochu větší výšlap, pro ně je tahle sekce. Kdyby vás zajímalo, kam se to právě pádím, právě jsem v části Hradiště, která se jmenuje Martice, a Martice je jedna památka, která stojí za vidění. Tak jo, jsme tady. Vítejte na výšině svatého Metoděje, taky známé jako vykopávky. Proč vykopávky? Protože tady byly nalezeny právě vykopávky kostela z doby Velké Moravy. Taky se říká, že právě tady byl pohřben svatý Metoděj, ten co s Cyrilem sem přinesli křesťanství na Velkou Moravu. V Hradišti je spoustu dalších krásných míst, na které se hodí se podívat. Ale ty si když tak necháme do dalších videí. Pokud se vám video líbilo, určitě zanechte like. A pokud chcete vidět další takovéhle videa z Hradiště a z celého Slovácka, určitě nám zanechte odběr. Tohle bylo Slovácko Insight a to je všechno. Mějte se, ahoj.